Takže my už máme připravený další zápas. Přesouváme se do kategorie školní mládeže, váha 46 kg. V ringu v červeném rohu nastoupen český reprezentant Ondřej Bursa. V rohu modrém slovenský reprezentant Harasník Kristián. Tento zápas bude o zlatou medaili z tohoto šampionátu, takže se všichni těšíme na krásný zápas. Stavíme si kurce v rohu červeném, je jim Bursa Ondřej, dvojnásobný mistr České republiky žáků. Na svém kontě má 36 zápasů. Bursa Ondřej! Let's go!
je jim Harasní Kristián, čtyřnásobný mistr Slovenské republiky, dvojnásobný první místo na olympijských nadějí. Na jeho kontě je 50 zápasů. Harasní Kristián! Organizace ČVA by se tento turnaj nekonal.